Dnes vás zvu na jedno opravdu kouzelné místo, kde se snoubí tradice s moderními prvky. Jsme 30 minut od Prahy u města Slaný a vítám vás na hospodářském dvoře Martinice. Do současnosti byly zachovány dvě hlavní budovy, třetí lze opět dostavět. K usedlosti máte k dispozici plochu o výměře téměř 11 000 metrů. Část usedlosti je moderně a decentně zrekonstruovaná. Vždy se tady budete cítit příjemně a svobodně. Co jistě oceníte, je velký obývací pokoj spojený s kuchyňským koutem. Velmi praktické a nadčasové jsou betonové leštěné podlahy s vytápěním, které vám budou sloužit věky. Součástí je moderní a plně vybavená kuchyně. Martinice jsou tu už od roku 1711 a nechal je vystavět hrabě Jiří Adam z Martinic a vy s hrdostí obdivujete vše, co tu je. Dále tu máte dvě opravdu luxusní ložnice, které nabízí klidné výhledy do zeleně a extra vysoké stropy. Příjemná je i koupelna s krásnými obklady, jako ze starých časů. Co vás opravdu nadchne, je venkovní bohokuchyně s posezením. Zde můžete trávit čas s přáteli a nikoho nikdy nebudete rušit. K dispozici je další zrekonstruovaný samostatný dvoupokojový byt s vlastní koupelnou. A zde můžete mít například další zázemí pro vaši rodinu. Druhé stavení můžete více zaměřit na vysněné podnikání. Můžete tu mít stáje, restauraci, wellness centrum, apartmány na pronájem. Můžete tu pořádat svatby, mít glampingové stany, saunu, vzdělávací centrum, sídlo firmy a nebo tu jen tak žít a mít to tu celé jen pro sebe. V okolí máte chráněnou krajinnou oblast Křivoklátsko, hrad Křivoklát, panenský Týnec a spoustu dalšího. Jestli cítíte, že vás toto místo přitahuje a získalo si vaše srdce, tak si mi ozvěte a já vám to tady ráda ukážu. Těším se na vás, Blanka Vaňková.